Karta, sedmička, piková, sledujte, nastavte mi takhle na rovnou ruku. Koukněte se. To je tak akusticky dokonalá karta. Ještě něco? Tak sledujte, každá jiná. Zamíchám balíček. A vemte si nějakou kartu. Třeba tu. Si pamatujte. Jo. Tak, já ji dám takhle navrch. A přeložte takhle balíček, jakkoliv takhle nějak. Prostě ho přeložte. Takhle no, přesně tak. Takže teď jste si to někam založil, takže já to nemůžu nikde si držet a já ji teď najdu. Tak já ji mám. Byla to tahle.